Pojď. Jinak toto je krásné místečko na kempování tady, že toto? To už je tady také odpočinkové. Dolu leze čára. Podívej se, či tam není keška v té díti, jen tam. Určitě tam je. Ahoj. Mu aspoň zapleskaj. Jupi! Bravo! Ještě jdeš až dole úplně? Já nevím. Až do doliny. Do záhorky. A bez jistěňa, dívej na něho. Jednička, obtěž. Tak má něco prilozené, rozvíš. Tých roháčů. Děvčata, to bude vždy hlavně. Hlavně Zuzka. No co, to budeš mít exkluzívne video, aj na YouTube to můžeš dát. A mě to mi utěrá, já tady kočím.